Dobrý večer, nacházíme se na premiéře filmu Matky, kde hrajete influencerku Sáru. Mohla byste ji trošičku přiblížit? No tak to je vlastně holka, která má ráda vlastně ten Instagram, má ráda to influencerství, má ráda ty věci překrývat tím hezkým filtrem, má to ráda pod kontrolou a do toho všeho se jí narodí vlastně první dítě. A tak nějak počítá s tím, že to pořád bude hezky načechraný, bude to celý ten filter of beauty na tom všem. No ale prostě to dítě si žije samozřejmě po svým a ten život jí obrovsky nabourá ten život jejímu partnerovi, který ho hraje Kuba Prachař. A vlastně se to celý od základu vlastně ten její vesmír zatřese, no, tím porodem a tím vlastně tím příchodem toho malého miminka. Tak a víc už nebudu prozrazovat. A nejednou Kuba, váš filmový manžel, naráží, že jste pořád na mobilu. Co si o tom myslíte, o tady tom trendu? No, tak je to samozřejmě trend, který zažíváme podle mě všichni. Já taky se nachytám, že třeba čekám na tramvaj a to těch 5 minut prostě bohužel vyplním těma sociálníma sítěma, takže už jsem si začala jako sama sobě dávat takový bič. Protože si myslím, že Instagram vlastně je docela zajímavá platforma, která spoustě lidem poskytla prostor k tomu, aby byli kreativní, aby třeba ukázali, že umějí fotit nebo že umějí dělat videa, ale zároveň tomu opravdu člověk hrozně lehce propadne a může se mu stát úplně jednoduše to, co se stalo vlastně té Sáře. Takže je to takový, jako dávám si na to pozor. A během natáčení se vždycky říká, nejhorší jsou děti a zvířata. Jak to bylo tady? Tady jsme měli hrozně velkou kliku, protože opravdu tento malý miminko, my jsme vlastně točili s dvojčátkama a byli tak hrozně hodný, že jsme opravdu třeba měli problém, když jsme potřebovali, aby trochu brečelo, že se to muselo dodělat kolikrát až ve zvuku, protože byli nesmírně hodný, ale musím říct, že to jako je spíš výjimka, protože kdykoliv jsem točila s dětma, tak je fakt, že to jako jednoduchý není. No. A natáčení Matek navnadilo vás, nebo naopak třeba odradilo na to stát se opravdu matkou? Tak kdyby ty děti byly všechny jako tyhle ty dvě malinkatý dvojčátka, tak rozhodně navnadilo. A natáčení zasáhla i pandemie koronaviru, jak probíhalo natáčení? No my jsme vlastně ještě měli kliku, že jsme točili minulý léto, kdy nebylo tolik restrikcí, ale zároveň musím říct, že ty naši producenti, jak kdyby to nějak tušili, tak byli hodně obezřetní a opravdu se tam dodržovalo to, že všichni nosili roušky, všichni vlastně jako já jsem třeba kolikrát chtěla jít i na nějakou premiéru a oni mě opravdu prosili na kolenu, ať nechodím, ať vlastně to natáčení neohrozím. Takže vlastně se to díky bohu stihlo bez jakýchkoliv vlastně vážnějších kolapsů. A já jsem pak hnedka potom točila na podzim a to musím říct, že to natáčení už teda bylo v daleko větších nervech, že tady jsme to ještě zvládli celkem v pohodě. A po takové, dalo by se říct, spíš větší pauze se konečně kultura rozjíždí, budete mít pracovní léto? Jo, já jsem vlastně teda měla i kliku, že jsem pracovala v té koroně, což si teda nesmírně vážím, že jsem mohla vlastně pracovat a Teď víceméně taky mě čeká celkem pracovní léto, ale jako já teda musím říct, že hlavně já jsem úplně z toho paf, jak jsem dneska v tom kině a vidím ty lidi v tom kině a říkám si, že to je tak neuvěřitelný a že se toho tak vážím, že se to zase děje, že se můžeme společně třeba kouknout na film, že vlastně když jsem koukala doma na Netflix sama, že to prostě není to samý, že není to samý než ten sdílený zážitek, když vlastně to člověk může dát dohromady s ostatníma lidma, takže z toho já mám obrovskou radost. 4 matky, 4 kamarádky, jaká byla nálada na place? Super, úplně. Já vlastně, to, že to hrály holky, byl jeden z důvodů, proč jsem do toho šla, protože jsou prostě všechny výborné herečky a každá je jiná, každá je osobitá, každá je zajímavá, takže to setkání s nima bylo vlastně fantastický. A měla jsem i hroznou radost jako z Kuby Prachaře, protože si myslím, že je opravdu super herec a myslím, že to teďka všichni uvidí. A kdybyste měla v krátkosti pozvat diváky na film Matky? No, já si myslím, že to je vlastně hrozně křehký film, ale taky zároveň vtipnej a odvyprávěnej vlastně s lehkostí. Ale je to film o důležitých věcech, což si myslím, že spousta z nás té koroně uvědomilo, co je důležitý a co není. Ale vlastně ta lehkost tomu dodává takový vítr ve vlasech a myslím si, že po tom všem, co jsme prošli, že to je ideální film na to vykročit znova do toho filmového světa. Tak moc děkuju za rozhovor, užijte si premiéru a diváky. Děkuju moc. Yeah.